Počkat, co? To je v boss fight? To ne. Ale dobrý, mám obnovený flášule. Už bude formalita pouze tohle, protože on má moje věci, tak já vím, co na něj platí. Teď jsem mu přerušil summon. Chtěl si přivolat opice, já to viděl. Ne, on ho přerušil mě! Dobrá rána, bro. Teď já. Děvko! Smrdí to tady jak v opičárně. Sežer si tohle. Už ho skoro máš, Vojtas, nejjednodušší final boss ever. Poslá teď dostane mega bídu. Tepečo, on si ještě nepořešil zvuk, jsou tu po půl roku, jen co to dělá, fuj, bolí mě uši. A šéfe, za toho půl roku si nikdo nestěžoval, tudíž čistě statisticky, ta šance, že ten problém je u mě a tisíce lidí to ignorujou, oproti tomu, že ty jsi jenom dement, jsou prostě relativně nízký. Chápeš mě? To se asi měnil kabel. No, protože ten mikrofon byl v piči a nešel slyšet vůbec. Něco trošičku jinak. Ne, jen u tebe, tak asi nemají lepší sluchátka. Kamo, seriózně to budeš sládět na to, že jsi jediný člověk, který má peníze v chatu, jo? On mi ukradl moje ability! Třeba to je na člověk. Třeba má slyšení jak delfíni. A mi neukrad ability očividně. Ukrad má víc HP, je silnější. A je větší a umí stvrdnout. A dělá to... Kurva! Nervy z těch grab útoků. Úplně vedle. Ty píčo, to je smrt. Hajzle. Mega hajzle. Jojo! Jojo, jo. Tenhle se mnou pěkně vymrdá. Dobrej moveset, ale. To je fakt píča, to je extrém.
Dobré, pane opice. Čas se přestat trapošit. Nádherný kombo mi vyšlo. Ty krypa. Nemůžu, to je konec arény. Wow. Co to žereš, hajzle? Ty jsi přišel pro bagetku během fightu? Ty pič. Ty vole. To je masakr tenhle ten final boss. Spíš pro tvojí prdel si přišel. Takhle jí přišel sežrat, kamaráde, slupnulý jak malinu. Sven, 1500 korun českých, děkuju ti moc, pane, děkuju. Čet, já vím, co je za problém s tím boss fightem, protože ho actually nemůžu dát. Protože jsem nedopil pivo. Kolik má fází? No, první část boss fightu byly dvě fáze, teďko je druhá část boss fightu a tam má taky dvě fáze. To tak nějak vypadá. No, respektive jako jeden health bar, ale... Všechny. Richarde, shut the fuck. Sejmu ho. Sejmu ho. Zvopicuju ho. To je pico, pico, kámo, to je extrém. Kam jdeš, hajzle? Čel mým klonům. On je prostě dá do prdele, skrze ten ohnivej kruh. To je čuráček Johnny Cashovskej. Nesoustředím se, dostávám hits akorát. Po dnešku reálně ukončuji spolupráci s opicema. Přestávám poslouchat Viktor Šín album. Tak a jít už do prdele. To je sračka, tenhle final boss.
Jestli nějak nejde Vojta, doslova to je Final Boss a doslova tohle byl můj druhý pokus. Doslova držte píču, doslova, zakazuju slovo doslova. Zdrž si ten chlup zpátky do prdele! Kuku! Aha, lepší kombo zmrde. Kam zase šel? Cinema! Seru na tebe. Ho ho! Tak, jedeme znova. We go again. We go again, brah. Bruf. Bif. To je mrtka hnedka z počátku. Ale! Teď jsem samonoval ty opice. Jak to není nabitý? Proč to nejde použít to kouzlo? To je kryto, to je fakt absolutní píčus. Jak rychlý to je najednou. Ty samý údery. Kámo, to je jaká dí už do prdele, ale... CO?! Tak jsi čurák?! Dost, on udělal doslova triple jump právě. Kamo, on udělal triple jump z kamení, v tu chvíli tě hitne, do a ne... Dobrý. To je sračka, to je absolutní sračka, tenhle final boss. Kam lezeš? Co to kurva? Co to je? Co to kurva je? Ty pičo.
No to ne, ne. To je nejhorší boss fight v historii gamingu, nedám jim ho do morku kostí. No mi jako reálně přerušil tuhle formu, no. To ani nejde, ne? No to nejde a on to teď udělal. Ale no tak. Já reálně v té formě si nezafajtím, protože on se zavře do takového komba, že já prostě neudělám nic. Můj bratře, v Kristu, ty jsi ještě tvrdý. Já se poseru. Co? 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 Ty vole, on prostě reálně má ještě i grebu do během obláčku. Dobré, no. Tohle je solidní extrémeček. Solidní extrémeček. Šetřím manu na druhou fázi, na první jenom spamuj heavy charge, 4 stupně, giga OP, že můžeš chargenout. Kde se můžu přefarmit? Myslíš, že ho třeba zabít? Budeme fňuka. Už to chargeu. Až na to, že mi to teďko přerušil. Jakoby, ono je hezký, že můžeš chargeovat čtyřkový ty volety, ale ty musíš držet ten charge celou dobu, jakmile to pustíš, on udělá rovnou ten útok. Ty musíš načargeovat 4 kolečka, to reálně nejde vzhledem k tomu, jak on je útočný. To chargeování je sice hezký, ale ty to chargeuješ strašně dlouho. Má to range, a teď je úplně k hovnu, že to má range, ty mě nechápeš. Ty musíš načaržovat 4 tyhle kola, než to má tadyhle ten obrovský range a udělá to tam. Promýšlet ty útoky. A během té doby ty to nemůžeš pustit, nebo tě nesmí a nesmí tě trefit, jinak se ti to prostě použije. Lomeno zruší. To je super, no. Jako, takhle, myšlenka dobrá, no. Tohle je finální boss, tohle je úplně poslední boss hry. Pokud nebereš ty secrety. Doslova to funguje. Kamo, já to doslova už jako teď udělal asi 3x a ty mi furt budeš tvrdit, ty vole, něco jinačího. Už jakoby nevím, co víc tím mám jako ukázat.
Funguje to tady na začátku, než se zdvihne, jak to stihneš. Ale pak, jestli ho jako trefíš, nebo netrefíš, to je... To je takový... Záleží, co on udělá. To je první fáze. Tohle bych se dělal kvůli secret endingu znova. Jako pokud po tomhle finálním bossovi půjdu ještě na toho secret, toho bych dal, tak pak ještě musí dělat znova tohle na legendary secret ending. Tady drží nějaká neviditelná stěna. Nevím proč. To je píčovina! Ty do něj jebeš a on během půl vteřiny, on stvrdne a v momentu ho panečneš, dělá grab útok. Ty jakmile mu praštíš do té kamenné schránky, on tě vtáhne do tohohle. To je illegal. Ve druhé fázi už to nefunguje, no, ty už nemůžeš dělat tu ten nejsilnější úder, ale můžeš furt dělat tenhle, no. S tím, že má ale víc jako obrana všeho. Díky, že jsi mě nabil, to jsem potřeboval. To je hodně vedle. Co jako dělá to lusknutí, je to přijde totally useless. Samotné asi 8 klonů okolo tebe, který mu dali za tu HP v minulý fázi. Pičo. Vůbec nevím, jestli dávají rány, tyhle ty točivý žlutý údery, nebo až ten finální rudej, co tam pošle jako ránu. Ten zvon, toho odhodí, plus ti to dá na nějakou dobu velký obrany. Yeah!
Pičus. Ty vole! Tě uskočí. Já netrefím ani jeden z těch, to je... On když nestojí přímo před tím, to je úplně jedno, že to má range přes půl areny, ten autolog ho prostě nenajde. Ty do toho vlezl dobře, to zase ne, že ne? Nechápu, co je a jak to máš vidět, když je takhle nad tebou. To bylo v pohodě, bych řekl. Ty píčo, to je zase nějaký novej moveset. A ty ho skameníš, on to vyneguje a automaticky přejde do vlastního skamení, do kterého ty prostě praštíš, protože nevidíš ani píču. Načež on ti automaticky dá grab útok za 80% HP. Tohle je takový bullshit design.
Já to jedu. To je mrtka. Ty seš doslova, ty vole, v tom skurp, ty skurvený animaci. Toho skoku vám tě nabere mrakem. Do dalšího grepu doku. Já vůbec nevidím, co je úder a co je jenom prostě tyhle tancování okolo. To byl dobrý rán, ale... To byl dobrý rán. Já potřebuji úplně všechny flašky optimálně. Na tu druhou fázi. Smrdě. Já nemám chuť ani s ní, jo? Curse you, fico, pico! Hajzle skurvená. Škoda, to bylo close. Za 250k jsem dostal 5k. Uses, chtělo by to nějak domyslet. Moment. Vy jste... Počkej. Tady cápek jako nechápe, že proti sobě sází dvě strany ty body a že to není jako když jde na červenou a na žlutou. Na červenou a na černou. Ty vole! Ale téma jako gamba a finanční gramotnosti jsme měli před hodinou. Ty píču si vole, jeho trefy, ty první dva údery a ten třetí jako dodne, jo. Jak? Ty
Tohle je těžký boss, tohle je hodně těžký boss. No jako vizuálně je výborný, je jako movesetem, to je skvělý to finále, ale je to těžký jak prase. Teď šli tři po sobě, to je dobrý. No, jako jedna flaška použitá. Půl HP mi zbylo, asi by to mohlo být horší. Dobrý kombo teď. Ještě. Pojď víc, to je ono, pojď. Vymaxuj to, absolutně to vyždímej tu formu. Ty píčo. Já nebudu greedy, dohýluju to. Celý kombo. Zmraž ho. Pošlám jedno celý kombo. Let's fucking go. Dobrý. Pošli ho tam, ser na to, pošli ho tam. Ta sedla, kurva, heal. Neriskuj. Nech ho, ať to ňukne. Pomrdej ho zezadu. To je pičus! Na tohle je doslova náhodná šance, na tohle je vyloženě RNG šance. Že ti udělá tohle, když piješ. No, tak jako moc mu to nevrátilo aspoň. Thank you.
Já tak nenávidím to stvrdnutí uprostřed komba, to je prostě reálně, to není v lidských silách, aby ty si stihl zareagovat na to, že on se promění. To prostě nejde. Píči, moc greedy. Já moc brzo. Ty pičo, teď jsem měl... To je v prdeli. To... Já... On to udělá dva... On to prostě udělá dvakrát. On to prostě udělá dvakrát. On to prostě udělá dvakrát. Ani píču neuděláš. Nesmíš stát v tom zlatým. Jo, takhle. Posledního loka mi nechá, ne? Elixír oživení. Mrtka. Já to musím zkusit. Yes! Pryč duchu starého krále. I am the Monkey King now. You must have heard tales about him. Some say he helped Tongue Monk fetch the scriptures, was granted Buddhahood, and stayed on Mount Lingshan thereafter. Some say it was not him who was granted Buddhahood. The real him was already dead on the journey to the west. Some say that the journey never happened. He is nothing but a monkey who lives in some storyteller's tall tale. But now... You will hear a tale which no one has ever known.
飘着大河，牵着马，迎来东走吧，踏平坎坷。No moment, já myslím, že mi to dovolí ještě jít na toho Secret Bosse. Mně to ještě asi po titulkách vyplivne, hádám. Za mě hra horší Ghost of Tsushima. More však tohle není ani open world. Co kurva meleš? Můžu menší insight, co teď to stalo s tebou? Dohrál jsem hru a jsem absolutní mega šampion jako vždy. Jako ale docela malej tým na takovouhle hru, no. To je působivý. To je velice působivý. Prostě titulky celého vývářského týmu jsou asi tak 1/50 titulku Red Dead Redemption 2. Proto dělali tak dlouho, no jakoby, ale ty vole, za těch 10 minut pro něj kopií a tohle všechno. Každý člen vývářského studia obdržel 50 000 social kreditů pro sebe i pro svou rodinu. Aj, díky za 5 darovaných subů. V Číně mají hod vysoký vysokou pracovní morálku a tam mají coaching proti prokrastinaci. Petr Ludvík tam prej dělá semináře, no. Revolta tam nedělá semináře. Ten taky, proto oni mířili původně na 5 milionů pro nějakých kopií. Oni jim řekli, že to mají zdublovat. Počkej. Vstup do nového cyklu. Jo, takže je tady New Game Plus. Přenesou se ti levely, talenty, armory, zbraně, transformace a tohle. No ono tam je tolik do jednostních bodů, že reálně na New Game Plus. Teprve podle mě budeš mít jako i level, aby si měl všechno, možná ani tak ne. No, a dobrý to bylo, jako... Dobrý to bylo, za mě to je... Za mě celá ta hra je takových jako 8 z 10 silných. Ta mytologie je tam pěkná, cutscény hodně dobrý, dubbing v pohodě, ty malované animace je úžasný. Není to nějak šíleně dlouhý. A trošku tam jako samozřejmě, nechci tam sere to, že máš tu jako jednu zbraň na celou hru, ale Sekiro mi přijde, že myslím, že je kratší než tohle. Leveling systém v pohodě, dovednostních bodů jako tuna. Ty lokace jsou rozdílný na ty chaptery. Čtvrtá a pátá kapitola byly absolutně skvělý. Druhá, ta pouštní, je taková jako slabší, jak tím zasazením.
taky tím, že se to trošku táhne a je tam velký jako stop u toho druhého bossa a musíš jako fakt projít ty vedlejší věci, než ho dáš. Třetí je pěkná ta sněžná, taková God of Warovská, ale je jako dlouhá, hodně rozlezlá. A občas se blbě orientuje nejenom kvůli tomu, že tady není ta mapa, to by mi asi ještě úplně nevadilo po vzoru těch soulovek, spíš, že tady je hodně neviditelných stěn a občas je prostě ta trasa jako blbě vyznačená, jako vizuálně blbě vyznačená. Některý boss fighty jsou strašnej bullshit a ta PS5 verze prostě není ideální, fakt jako není, kdybych to hrál na PCčku, je možný, že bych jako to, že by se mi to za prvý líbilo víc, za druhý bych měl prostě víc smooth průchod. Ale jinak jako to, jinak jako fakt dobrý. Za 60 euro, bez mikrotransakcí a vlastně jenom s tou deluxe edicí o 10 euro vyšší. Si myslím, že ty vole, pro Souls fanoušky je to celkem jako no-brainer. Opravdu si myslím, že se to jako povedlo. Myslím, že se to fakt dost povedlo. Řekl bys, že to je s příběhem jako například Elden Ring? Ne, protože tohle je adaptace, známý čínský knížky. Elden Ring je vlastní story ve světě, který nastavil ten G.R.R. Martin. Bosové se neopakujou, je jich fakt jako hromada. Ty lokace každopádně tam jako probíháš, jsou tam ty basic animáci, jsou jako takovej filler oproti třeba to, no, některým těm souzrám, tak to je takový... To rozmístění bosu je občas, jako je to takový, dokážeš to být přehlcený těma bossama, že to pak to je takový, že se na ně jako netěšíš, protože už nemají žádný impact, protože prostě za jeden průchod jich potkáš 80, no. Ještě bych si tady dál, jako pravděpodobně bych... Já zkusím ještě tohohle týpka. Já si myslím, že bude horší než ten final boss. Jako co je cool je, že vlastně Elden Ring má 100 bossů, ta základní hra. Ale v Elden Ringu jsou ty bossové, hodně z nich stojí za hovno, nebo se hodně opakujou a v těch dungeonech celkově nejsou prostě úplně ono. Nebo tam je prostě 50 draků. Poprdí tomu tady jako většina těch bossů je unikátních, což je velice nice. Elden Ring má ten open world syndrom, no, tadyhle to je furt jako prostě ještě uzavřenější lokace, jako to Sekiro. Což za mě těm soulovkám sluší víc, já to prostě mám jako radši, pro to tempo, než to ERko. Thanks, teacher's best. Will you fall for it again? Některý bossové tady jsou hodně těžký. Většina je ale v pohodě. Většina bossů padnula do 3 pokusů. Většina teda na jeden rovno. Ale pak tady vždycky jako v každý kapitole je tak jeden až 3 bossové, který tou obtížností najedou hodně vysoko na jedno. Většina z nich je v těch secret lokacích a pak tady je ty final bossové, no. Já jako nevím, jestli parry systém by tady z té hře jako pomohl.
protože na Perry prostě to, Perry je Lies of P, no. Tady jako se rozhodli, že jedou prostě tu cestu hromada útoků a to ti něco buduje, aby zdával ten special úder. Myslím, že s Perry by to možná bylo už překomplikovaný. Nebo by to museli trošku překopat některý. Plus tady máš to jako skamenění, který se používá jako Perry, že jo. Takový sráč, že ti prostě vezme tu formu. Šanci na goty to určitě bude mít pro nějaký soulaře. A pro lidi, co si z toho udělali, stejně jak ze Stellar Bladeu, takovou anti-woke jako modlu. Jenom kam si jde pro hru roku, no, tím, že se odsunulo na další rok, no. Zajímavý přístup, pane Vávra, tak uvidíme, jestli vyjde. Přizní zase pták do píče, když ty vole... A on si až kozy, že on jde z té bird formy rovnou, ty vole, do animace. Proč anti-woke? Stellar chápu, lebo to je based, ale Wukong tě téma iba ignoruje. No protože ta hra prostě prodala kopie a nejsou tady žádný černoši, to stačí Redditu. To jako ty hledáš jako nějaký logický vysvětlení v kulturní válce. Tam nejsou logický vysvětlení. Tam jsou jenom lidi, kteří prostě jsou buď na jedné straně barikády nebo druhý a z jednoho nebo z druhého si udělají modlu. Slyšíš se podívat Kazmongoldovi nebo prostě na... Reálně podívej se Kazmongoldovi a tam ti to vysvětlej. To samý Stellar Blade to má taky úplně v píči, respektive tam akorát ty developeři řešili, že prostě chtějí udělat kozatou ty vole androidku, tak ji udělali, že jo. Čel jsem, že vyváře na Twitteru píšou nějaký unhinged ranty na feminismus. Hele, jakoby celá Asie má problém s hodně jako s misogí má velký problém, celá Asie. Jižní Korea s tím má problém, Japonsko má problém a Čína taky, že jo. Tam měli tak dlouho vlastně tu politiku jednoho dítěte, až jsou teďko vlastně generačně v prdeli a hlavně tam mají šíleně nevyvážený to, že tam je prostě málo ženských. Oni prostě nemají ženský. A ty ženský, co tam jsou, tak jsou tlačený do toho. A oni nechtějí. A je to podobný vlastně jako ta Jižní Korea, tudíž ono to jenom zdvíhá potom tu misogyny, že ty ženský by měli mít ženskou povinnost prostě kurva prcat a rozmnožovat se. No a když nechtějí, tak o to jako horší to je. Hlavně je vtipný, že když do těch pravidel pro recenzenty a streamery psali, že se nesmí mluvit o feminismu, covidu a podobně, tak všichni ty, co na Twitteru nebo na YouTube furt brečejí o potlačování svobody slova, byli sticha. Ne, ale jakoby takhle, potlačuje se jenom to, co mě vadí, v tu chvíli je to v pohodě, to není cenzura. Kdyby ve filmech a ve hrách nebyli černoši a gejové, tak mě to nevadí, to není cenzura. To je moje svobodný vyjádření, to tam vlastně nemá být. Yeah.
a hry jsou můj escapismus, já nesnáším, když jsou v nich politický témata, nebo reální témata. To není cenzura, to tam prostě nemá být. Hry jsou zábava a umělecký záměr, lomeno, nějakej ty vole, směr až potom. To je to samý jako v Clashi s Jirkosem. Důležitý je moje pay-per-view za 2 kila, až potom mě zajímá nějaká 13letá holka to, jestli je to pedofil nebo ne. Jako myslel někdo na moji zábavu? Jediný seriál, který respektuju k řešení světových problémů, je South Park. Politika je to, co zničilo Concord, víc než zjištění, že je to hero shooter. Ne. Concord zničilo to, že to je hero shooter a vůbec nikoho nezajímal. Jmenuji jedinýho člověka, který si při tom revealu řekl, pane bože, další hero shooter, to si musím zahrát, to vypadá fakt dobře. Bo všem, úplně byl 98% lidem bylo, ani nevědělo, že ten Concord vychází. Na to, že aby stíhali řešit, jestli tam jsou gay postavy, jestli ty vole to jsou velký černošky nebo něco. Byl to hero shooter za 40 euro, který vypadal absolutně genericky. Co to je za hru? No, přesně. Jako většina těch ty vole go woke, go broke her nebo filmů mají primárně problém, že o nich nikdo neví, že prostě nikoho nezajímali už jako jenom z principu. A nebo za druhý jsou špatný. Dost často v obojí. Ten trailer byl skvělej na Concord, vypadalo to jak dobrá příběhová prostě záležitost a oni pak dropnou, že to je hero shooter. A jakýkoliv zájem prostě chcípnou v tu chvíli. My jsme se na to tady dívali během State of Play, že jo, já říkám ty vole, to vypadá fakt pěkně, dobrý dialogy, zajímavý postavy. A po 5 minutách cinematiku to přešlo do gameplaye a ty se díváš na Overwatch. Přesně. Jako minulý rok vyšla Baldur's Gate 3, nejlepší hra minulého roku, která doteď se prodává za 60 euro jak banány a lidi hrajou doteď. Prostě má 10 000 player count na Steamu, rok po vydání. A doslova tam jsou ty vole, tam jsou extrémní, tam jsou prostě gejové, politický témata. Prostě něco, co bys označil jako woke hru. Prostě jako já neznám větší definici než woke hry, než je Baldur's Gate 3. To je stejný jak Dragon Age nebo Mass Effect, kde šukáš různý rasy, mimozemšťany, můžeš tam být gay, všechno tohle to. To samý bylo Dragon Age vždycky. Ty RPGčka jsou k tomu náchylný. To samý Cyberpunk, tam doslova jsou trans, prostě to je budoucnost, jo. Kdyby si to, tomu Cyberpunku to i patří, ten transhumanismus a všechno tohle. Disco Elysium je vyloženě jako mužská záležitost. Ale ty hry jsou prostě kurevsky dobrý, ty hry jsou prostě dobrý, ty témata podávají pořádně a soustředěj se primárně na dobrý gameplay, dobrý příběh, všechno tohle. A netlačej tam tu jako reprezentaci jako jediný, co tu hru jako zachraňuje, nebo na co by se směl upínat. Prostě to tam jako je a je to udělaný dobře. A to je parádička. Tak to jako funguje. Tu chvíli to frčí. Je takovej kripl s tímhle stím.
world. Knows every stir of your mind. Take each. Knows in celestial. Many of them oversaturated market, jo jo. Těch hero shooterů, kterých chcípl, chcípnul i ten, na kterým dělal ty vole původní otec Gears of War a bylo to super hypovaný. Bylo to dobrý. Neřešilo se tam vůbec nic o tom, jestli je tam ty vole nějaká černošská postava nebo něco. Bylo to zadarmo a i tak to absolutně chcíplo, protože prostě toho je tuna. Ty lidi dokud nebudou hledat alternativu, protože začne stát za hovno Overwatch nebo něco. Jo, v RPGčku to je dost, to je optional, no. Ty si můžeš vybrat, no. To je stejný jak Cyberpunk, ty si prostě můžeš vybrat, jestli budeš holka s PRM. Nebo jestli budeš no mají hetero chlap, který tam bude hetero romance. Takže tam vlastně pak jako největší problém jsou ty lidi, kteří opravdu jakoby do krve jsou nasraný, že o můj bože, ale Judy je lesba a já s tím mám problém. To jsem já při prvním hraní. Ale chápeš, že ta postava byla tak napsaná, že jako ty vole do prdele přece jako... Jako chápeš to z toho příběhového a charakterového hlediska. Je kokot, ty vole, on to tak zdržuje. On tam je mezi 50 opicema a prostě mi to jako blok, ne? Ty pičo, a jemu to dá za nula damage. Tohle úder je mrtka, já nikdy nevidím, kdy on to pustí, tu jehlu. Ty píčo, on dodžne prostě. Ty vole, on má udělat swipe a místo toho on se zastaví ten pták v půlce a pak až ty vole udělá to. To je milion a jedna sračka, co on tady předvádí. Tohle reálně je horší jak ten finální boss, protože tohle je prostě secret jak Malenia. Plus je to i ten, co mu na začátku v loru nakope prdel, no. Tohle dojebat, to je za trest. Všichni, co mají třetí oko, jsou otravný sráči. True! Ty
Hlavně teda ten health bar je fakt nechutnej. To si děláš píču, že on udělá krok doleva. On udělal doslova 50 cm krok. A ta opice ho netrefí s auto-aimem. Mně mrdne, mně normálně mrdne z téhle hry. Ty píčo, ona ho netrefí, jo, netrefíš ani. Ty boxy jsou absolutně na píču a u těch nejtěžších bossů to je tak strašně bolestivě vidět. Ty z toho Shadow Stepu. Ty z toho Cloud Stepu, což je normálně na basic enemáky, úplně jasný úder zadarmo. A on tady prostě předvede největší trou, ty vole, mýho života. Protože týpek je na půl vteřiny ve vzduchu. Yin Tiger, kneel before the sacred. Cost life and death. Kamo, ty píčo, tohle je blitka, jak jde do toho grebu po každý. Já nevím, kámo, já jsem vyloženě stál vedle, já jsem prostě stál vedle a ty to víš, bylo to vidět, kdybys to freemnul, kdybys reálně to freeznul ten frame, tak vidíš, že ta čepel mě minula. Týpe, když udělá, on to prostě dožne, on to dělá schválně, to není špatný hitbox, on má tu animaci, viděl jsi to? On se podívá, jak ty to chargeuješ a pak udělá krok doleva. Ty pičo, to je masakr. Trust me, I know it. Tohle je taková frackovská mrtka. Kurva, abych mu urval ty vlasy, abych mu je narval do držky, ať se chcípne, zadusí se na tom do píče, ať jde do hajzlu. Ne, je to schválně, on to dělá schválně od tady z toho levelu. Ty píču, už nevím, co bych udělal jinýho. To už bude jenom o tom se zlepšit, no, už jsem byl na úrovni jeho jména. Get good, you fucking casual! Start. Do have some of the spark. That's it. I won't hold back from now. Let's fight.
Dobrý. Cooldowny vyplejtvat co nejdřív, ať se mi pak nabíjej, když tak, když to bude dlouhý fight. Ty vole, jakmile je aspoň trošku ve vzduchu, tak prostě nemá smysl do něj mlátit z toho cloud stepu. On to prostě netrefí. Zmrde! Myslím, že to jde dodžnout, ty vej, v té formě. A musíš se vyhnout tomu ptákovi. Ty vole, on to tak zpomaluje, tu sekeru. Dragged to the execution yard, sword and spear were dulled, cleaver and cudgel crumbled, and yet he lived unscathed. Yet he gave his life to put you in this place. Let me see where you are. Divergence from his beach. Now of purity. Unleash your fight! Maga s tou velkou sekerou, aby ses neublížil. From the sky, my sword sweeps the land. Tak píči, jsem frýznutý. Ne, není, jsem back. Cord without seams can't be undone. And now I see it. Prison of our own device. Dobré, maleny, hodí do píče. Kámo, 4 miliony úderů kombo. Ne. 4 miliony úderů kombo. Co děláš? Použij ten trinket, ty opice skurvená! Píča, špatný tlačítko. Ne, teď jsem to roloval. Geji! Like a falling star!
Oh. Oh. To je takový pičus, ty vole, nejostat. Mrdám toho Exvoli, ho mrdám, kámo, já majo, jebu, majo, prostě, normálně ho jebu. Nenávidím tady jest ten fight. Co? Já ho nesnáším do morku kostí. On reálně podvádí. Came before. Think of it as last life's end. What comes hereafter, this life's start. Young monkey, now show me how far you can go. Ty pičo! Já reálně nevím, proč tyhle ty vymrdaný hry hrajou, já tomu actually nerozumím, já můžu reagovat na nějaký mrdky, já tady můžu mít doslova talk stream, já můžu doslova se dělat na nějaký vymrdaný seriál, já můžu hrát hru, kde polezu nahoru, nebo manažu supermarket, ty vole, kde je non-stop media, všechno, můžu hrát hororovku za 3 eurá, ty vole. Kde konstantně bude někdo ty vole posílat Dona o svých prdících. Ne, kurva, já prostě v 2:30 ráno, už pátý den v kuse, hraju odpornou čínskou opičí sračku, která mě nebaví, nesnáším jí. Je to absolutní gigantický, skurvený, voslintaný, krysý hovno s nedodžovatelnýma, rippelnýma, kretenskýma grab útokama, vymrdanýma čtyřfázovýma boss fightama. Show stat je do prdele, mám dost!